Nádhernou podívanou přinesl během adventu již šestý ročník výstavy Betlému v Městském muzeu Mimoni. V Městském muzeu v Mimoni jsou v čase adventním opět k vidění Betlémy. Pořádá se tu výstava Betlému. Paní Jakešová, pokolikáte už? Tak letos je to šestá výstava Betlému s tím, že teda ty výstavy děláme každý druhý rok. Je zde široká škála betlémů, opravdu různé druhy, různé materiály. Co všechno zde mohou návštěvníci schlédnout? Tak, jak jste již předeslala, jsou zde betlémy z různých materiálů skleněné, keramické, dřevěné, sádrové, moduritové. Máme tady například takovou jakoby zase raditku, jeden betlém ze žaludů a druhý betlém z burských oříšků. No a potom je tady betlém, který vidíte v pozadí, je to betlém kamarádky mojí maminky, spolužečky z gymnázia, vlastně manželů hlasových z Jelemnicka. Můžete mi říct, který betlém je nejstarší? Je to právě asi ten zmiňovaný betlém z Jelemnicka, který je z 19. století. My jsme byli zvyklí, že v těch uplynulých letech se do této výstavy zapojili také žáci z dejších škol. Je tomu i tak letos? Tak letos se nám zapojili pouze žáci ze základní školy Mírová. Jejich betlémy jsou k vidění v prvním patře v pravé místnosti. Nejedná se ovšem o jedinou sbírku. Ty betlémy jsou pozbírané z celé České republiky. No určitě máme zase zápůjčky různých sběratelů. Letošní největší zápůjčka je od pana Tišnovského z Vysokého nad Izerou, kterému bych tímto chtěla poděkovat, protože nám zapůjčil opravdu velké množství betlémů. Zároveň bych chtěla poděkovat všem, kteří nám betlémy na výstavu zapůjčili, protože bez jejich vstřícnosti a ochoty by se tyto výstavy nemohly konat. Teď se trošku ještě vrátíme k číslům. Kolik betlémů je k vidění? Mělo by tady být 198 betlémů plus betlémy, které jsou jakoby v obrázcích a nejsou vystříhané, takže ty jsme do toho nepočítali. Výstava začala někdy počátkem prosince, jak dlouho potrvá? Výstava trvá až do 13. ledna a otevřeno je kromě pondělí v běžných otevíracích hodinách muzea. Jaká je návštěvnost? Jako tradičně velice vysoká, jsem ráda, že se návštěvníkům tyto výstavy líbí a vrací se na ně.